ty nejlepší. No a my se staneme svědky typického obrázku, je každé správné automobilové soutěže, zájemci od pršku ke první řad. Vyber si mě! No a nyní minutka slávy pro Romana Obuzníka, Martina Turečka, Václava Hejka a Petra Úhla a samozřejmě pro Jana Kopeckého a Pavla Dresslera. Srdečná gratulace všem neúspěšnější posádky. Váš velký potles pro ty tři nejlepší. Jen si poprosím naši trojičku, až se tím neodchází ze skutečního vítězů. Ano, ještě nám neodcházejte. Takže začneme od posádky třetí. Romane, vy jste teoreticky mohli vybírat ze dvou aut, protože letos jste už závodili ze Subaru a s Fiestou R5. Proč padla nakonec volba právě na Fiestu, tady v Hustopečích?